Tak, ahoj, přátelé. Já jsem tady moc dlouho nebyla a je to celý příběh. Byla jsem trochu i oslabena, ale dneska to bude o takovém udržení si vyššího vědomí pro dnešní den, který prostě mnohé bytosti dneska taky si ještě sbírají svoji sílu zpátky, i naději, i víru. A myslím si, že to bude všechno dobré a já jsem po té pár dní očistě zase začala dýchat denně. Vlastně mám takový hezkou pozvánku do skupiny, kde dýcháme. Já to teda podle Wim Hofa, ale je to takový ten třístupňový takový nádech na 30 nádechů. Je to výborné a očistné. No a potom vždycky může se stát, že jak se dostanete do hloubky toho bytí, tak vlastně vnímáte nebo vidíte, co máte vidět a stejně jak vhloubíte své duše. A já jsem si krásně uvědomila, a toto bych chtěla poslat vám, kteří se dnešní den třeba ještě potřebujete pozbírat, poslat vám, že je to o nás, jaký ten svět vytváříme stejně, že? V jaké té realitě zrovna jsme. A právě teď ta jednoduchá, kdy já jsem na své procházce s pejskem na místě, které tisíckrát znám, je prostě pro mě teď opravdu čistá, plná dobra a lásky. A v této chvíli si uvědomuju, že můj svět je vždycky plný dobra, spravedlnosti a lásky. A může to být svět každého z vás, kdo takový je, že? Je to třeba se na to jenom jakoby dát na to pozornost a udržet si tuhle tu frekvenci, protože skutečně je velký rozdíl mezi tím Bohem, který stvořil nás, tím vědomím, které je opravdu ve všem a já ho teď opravdu vnímám ve všem. Vnímám ho v té trávě, vnímám ho v pohledu na to jezero, vnímám ho fakt v šumu těch stromů, v každém zvířátku a je rozdíl mezi tím nějakým Bohem, který stvořili lidé. No a když se vracíme do toho prapůvodního náhledu na to původní vše přítomné dobro, lásku, světlo, tak náš život vždycky, ať se děje kolem cokoliv, vždycky může být plný dobra, světla, lásky. Okamžitě v té chvíli, když si to člověk uvědomí, že můj život je plný světla, dobra, lásky, spravedlnosti vždycky, tak okamžitě jsou přitahováni lidé podobných frekvencí do našeho života. Uvědomila jsem si teď v této takové překotné, očistné době, že mnozí lidé, ano, jak se čistíme různým způsobem všichni, a tak můžou z našeho života vypadávat, protože jsou příliš drážděni, námi naopak mnozí jiní lidé přibývají a můžou to být jen chvilkové záležitosti právě jenom toho očistného procesu a může to už tak třeba se promíchat různě na delší dobu. Dělo se to tak vždycky a teď je to takové intenzivnější. Přesto ta formulka můj svět je vždycky plný dobra, světla, lásky a vědomí mi přijde velmi silná a právě na nějakém pěkném, klidném, přírodním místě, když si ji nahlas vyslovíte, tyhle ty mocné věty jsou nahlas vyslovené velmi, velmi silné. Jo? Tak ona vám projde jakoby do každé buňky, do každého koutečku vašeho života a ten život dostane jinou frekvenci. Můj svět je plný dobra, světla, lásky, vědomí, prostě nádherných lidí, bytostí, které ctí život, mají soucit ke zvířatu, mají soucit k půdě. Dejte si tam všechno krásné, co jakoby proudí z toho božského vědomí. No a uvidíte, že se vám to hned srovná, hned ta vaše realita se jakoby odpíchne na jinou dráhu. A to je důležité, no, aby jsme šli právě tou svojí nejkrásnější cestou v souladu s tím
dobrem, které je absolutně ve všem. Já vím, že ta myšlenka je stará, prastará, není ničím nová a že jenom ji potřebujeme připomínat, je velmi jednoduchá. A tato dnešní jednoduchá rada nechť vám poslouží na nějaké vaší procházce. A ještě malinké doporučení, my jsme se včera dívali na takový zajímavý indický film, jmenuje se PK, velkými písmeny, a je to taková indická nádherná zelená, jestli znáte. Toto PK je to v tom stylu těch indických filmů, nejdřív se budete smát prostě, ale po nějaké době ten film nabude neskutečnou hloubku. A my jsme tu druhou půlku skutečně úplně probuleli, jako dojetím, a úplně se nám otevřelo srdce. A bylo to moc hezké, ten zážitek, a k včerejšímu dnu, který byl v mnohem pro nás těžký, ale nikdy nevíte, co má vědomí za lubem a co ještě chystá, tak nebojte, všechno bude dobré. Tak tenhle film se krásně hodil a nasměruje vás přesně do toho centra, toho dobra, které všichni v sobě máme. Takže světu ještě jednu krásnou vizi vyšleme, jak můj svět, a teďka pomyslíme na celou tu planetu, je vždycky plný dobra, světla vědomí, lásky, vyšší pravdy a spravedlnosti a čistého bytí a soucitných lidí, lidí, ve kterých se probudila úcta k životu a kteří ctí toho Boha v sobě, přirozeného, úplně takový ten toho stvořitele. Jenom se ho nadechněte a víte, že je všechno v pořádku. Tak ahoj, zlatička. To bylo jenom připomenutí, že všichni máme to srdce. Dívám se, že Miloš se dívá, zdravím tě. Všichni máme to srdce, které tepe lidským způsobem. A když se ty srdce spojí, tak ta pravda láska fakt zvítězí. Tak ahoj, ahoj, a všechno ostatní jsou v podstatě blbosti. Tak čau.